Čus, Švrýka, dneska už Švrýku z našeho Robloxu, smaky. Čusík. Dneska lidi tady máme něco podobného, jako jsme měli teďko před chviličkou, před nedávnem. Měli jsme tady tehdy obíčko, kde jsme měli smakinou jednu dlouhou ruku. Dneska tady máme ale smakinou jednou dlouhou nohu. Ježíš, a jo, ono jenom jedno, já myslím, že to jsou dvě nohy. Ne, a všimni si, když to běháš, tak jenom ta jedna noha se hejbe a ta druhá nic. Ježíš, a jo. To je prostě divný. Počkej, No, přesně, musíš si dávat pozor. Máme tady hned na začátek prostě tutoriál, jo, který nám právě dává, jako ukazuje prostě, jak to máme prostě všechno jako dávat. No. Ty musíš skákat prostě jenom po pravý straně. Jo, a některý tady máš lokace nebo věci, které v podstatě i dokonce mizej. No, právě. No, hele, bez legace, než se do toho pustíme, protože tady to bude mega, mega těžký, tak lidi doufáme, že se vám lidi bude samozřejmě videjko líbit. Pokud se vám bude videjko líbit, dejte like a mrkněte se, když tak jdou do popisku videjka na náš merch, jo, mrkněte na to, anebo se ještě tak mrkněte na náš Instagram, hoďte nám tam follow. Tak či tak, jdeme teda konečně dál, jak se teďko tady něco Iris, tady něco psala, že dobrá, podpatek mám. Co? Dobře, okay. Dlouhej, no. Dobře, my jsme teda udělali tutoriál a máme tady teda, koukám, že stage je takový ty klasický, jakože není to dělaný jako přesně jako minule, jak jsme to tehdy hráli, právě s tou rukou, kde vlastně jste museli hrát stage, který byly prostě random vygenerovaný nebo udělaný jako od nějakých lidí random, jo. Tak tady máme prostě fakt jakože klasický stage jako v klasickém obíčku, což na jednu stranu mi přijde, že asi jako nejlepší, ne? Jo, určitě je to lepší, že prostě ne, jako jedeš prostě jenom rovně. Právě no, právě nemusíš nic hledat zase. No dobře, takhle, tady máme teda, koukám takovýhle věci, že v podstatě musíš skákat i na tom, dobře. A teďko zase tady máš skákat na tom s tou jednou nohou, ježišmarja, to je... A ty náhodou cool? Jako líbí se ti to, takhle s tou jednou nohou? Líbí se mi to mnohem víc, než jedno oby s jednou rukou. Jedno oby s jednou rukou. Jo. Ok, congrats, you completed the first zone. Dobře, máme teda první zónu za sebou a tady máme druhou zónu, která se jmenuje Cloudy Skies. Takže tady máme takhle, ježma, v mráčkách tady byl prostě. No to prostě jako floušené. Jako... Ne, jim to trošičku dál od sebe mě přijde. Jo, to trošku. Co je tohle, to proč dejte červená, prosím tě, co to je? Žiž, nevím. No tak, ale ta noha moje je podělaná. Počkej, já tam nemůžu s touhle nohou vyskočit. Žiž, to je strašně daleko od sebe, to je strašný. No ale tak. Vyskočíš to, prosím tě. Jo, to jo, ale je, no tak, pojď, je, teďko tady na to, ježma, co to je, teďko tohleto, já to vidím asi na to, že si dám asi u tohohle ten shift lock, protože, ne. A jo, aby ne. Právě se ta moje noha tam vždycky zasekla o to. Ne, tak to je ale už... Co, vochcávačka? No, jo, už to ulehčuješ. A proč myslíš, že to je vochcávačka, někdo třeba, tady třeba i takovýhle rady dávají, já nevím. Měl jsi tam napsaný? Já nevím, já to nečet. Určitě věřím tomu, že ne. Ale, má tady ty mráčky, mě teda začínají štvát teda. Dala jsi ty mráčky, nebo ještě tam nejseš? Ještě tam nejsem, prosím tě. Jo, aha, sorry, já myslím, že je. Už jo. Až teďka jsem tam. Aha, okej. Okay. Počkej, toho červeného se nesmíš dotknout klasickým tělem, koukám. No ano, to jsi měl v tutoriálu. No to jsem nečet. Jo, počkej, my jsme teďko právě tady na té lokaci. Okej, okay. My jako budeme zpátky co v podstatě. A teď máme maky koule s nohama. Ježiš, no tak to je divný. To je divný. Ty vole, jak to není rovný, tak to je divný prostě. Jo, no, ale už jsme evidentně asi... U třetí zóny, Icy Spikes. Okay. Jinak Iris tady psala, půr mám high po podpatek. Dobře. Evidentně Iris se líbí takovýhle podpatky. To bych jí chtěl vidět, jak s tím a tím chodí teda. No, já si myslím, že by to asi moc nešlo. Aha, já tam z toho nesmíš dotknout. Ježma, co je tohleto, kurňa? Tady prostě máš spajky, jo? Takže musíme se prostě vyhybat spajkům, skákat na spajky, no prostě je to penaprt. A tím, jak tady mluvíme o spajkovi, tak jsem si vzpomněl na spajka, ty víš jakýho. Buffy, přemožitelka upíru. Přesně tak. Ježma, kam ti to vyskočí až? Kurňa. Tak, ne! Toho bílýho se nesmíš dotknout vůbec. No, vždyť jo. No, tak to já jsem zase nevěděl, že? Jež. Já to nečtu. Dobrý, jsem dál, hele, červený. Ne, moje noha se toho dotkla. Červenýho, tak. Šup, tady musí vždycky balancovat na tom červeným. Ale jak mám vyskočit tady na tuhletu kravinu? Jo, takhle, automaticky. Ha, dobrý. Ne, dobrý, jsem tam. Ježišmarja, maky, máme tady evidentně další lokaci, která bude evidentně s nějakýma hamburgrama. Půl fakt? No vidíš, že máš s tím před náma hambáče a pizzu já, a takhle. Já nekoukám totiž dopředu.
Dobře, já se soustředím fakt jako jenom na svoji postavu. Dobře, ta další lokace se totiž jmenuje Candy Zone, jo? A už je to teda difficulty average, takže jakoby už by teoreticky to mohlo být trošičku těžší, no. Zatím no, je to už... pro nás v celku dobrý, ne? A jako jo, no to vidím. Jako není to tak hrozný, protože chodíš furt jakoby po rovným, že musíš chodit jako furt směrem rovně, jestli mě chápeš. No, rozumím ti, no. Musíme není v podstatě... to jako u té ruky, kde jsi musel být i po straně třeba, to mi nešlo. To bylo na prd, no, jak ty jsi úplně, ne, já už tam dál nejdu. A já to prostě, ne že bych to nechápala, já to chápu, ale já nevěděla, jak tu svoji postavu mám otočit do toho tak, aby prostě šla. Musela jsi být extrémně rychlá tehdy, si to pamatuju, no. Co tohle, to tady ty činky, to jsou... Jak takový ty waflový tyčinky, který já mám tady vedle sebe, tečko. Ne, ta moje noha mi to tam zapříčila, kurňa. Podělaná noha, bože, ale dobrý, mám to už konečně. Že má tady golfový míček. Ty máš dokonce i pizzu malou. Ty jsi tečko přede mnou a já jsem myslel, že jsi za mnou ještě, tak já tě hledal vzadu. Má skákej na tom červím nemůžeš skákat? Aha, ty na tom červím nemůžeš vůbec skákat, to jsem třeba nevěděl. Ne, ty bylo tak ty pizzy jsou, jak jsou každá jinak, tak to už se těší. Je to na pěs, no, teďko koukám na to, no. Kurňa, ne, já fakt budu použít ten shift lock, jinak to asi nepůjde, nebo já nevím. Já vím, ale přímo po rohách skákej. No tak logicky. Dobře, no, tak já spíš chtěl poradit. Ale jak se ti to, jak musíš jakoby tu postavu správně otočit, víš? No jasně, no. Což to je moc na mě rychlý. Já jsem to hejbal teda s kamerou vždycky teďko, a ty máš hvězdičku, ježiši, co to je taky. Ta hvězdička je taky pěkně nepříjemná, prostě aby ses taky vytočila úplně. Právě jakože takhle, tak a potom, ne! Ne! Hvězdičko podělaná, neštvi mě! Kurňa, tak ta hvězda mě vystřílá. Já nevyskočím na ten hamburger poslední. Fakt? Je, moje noha tam byla vysoká, dobře, tak nic, počkej, na ten hambáč poslední, jo. Já tam teda doskočil v pohodě. No já teďka taky, ale předtím mi to nešlo. Tak divný. Ne, kurňa! Bože můj, tak šup, tak otoč to tak a dobrý, jdeme dál. 38. Dobrý, docela jako jedeme teda, ne že ne, jako já jsem to očekával, že to bude teda daleko těžší, no. Jo, je to jednodušší. Tady cukrový, dobrý, a máme to tady, máme tady další lokaci, která se jmenuje Desert, co? Prostě já tady poušť, no. Já jsem se zasekla, moje noha se zasekla. Noha se zasekla. A tohoto teda je difficulty intermediate, což už by teda mělo být zase těžší, než to, co jsme měli předtím, takže doufejme, že to tak i dopadne. No, jako trefit se tady na ten malý blok je... No, spíš na ten kaktus, který je dál, tak mi vždycky dělá problém teda tečko. Tu jsi, bože můj, no tak, hele, šup, no, jdeme dál. Po čem to tady skáčeš teďka po takových těch, no, já nevím, kuchvalci z nějakýho, nějaký tý trávy, nebo... Jako jo, no. A už to nehraju. Pojď. Jak jako nehrajou? Musíš to dodělat až do konce. Já chci oběd, lidi. Počkej, Maki, ne, neříkej, že máš hlad, protože jestli to zase budeš říkat, tak zase Radikál mi bude vypisovat, že ti nedávám najíst. Já už chci oběd. Teďko jsem má na Fera čekal, že spíš Makina řekne, ale pojď. Já mám hlad. No, nebo že nedávám. Ty kaktusy mě tak štvou. Mám to. Jak jsou nepravidelný, to je prostě úplně na pěst. I s tou trávou, tedy, to je hrozný. Ty už jsi jako v další zase stage, nebo v lokaci, nebo... Ne, jsem tady, prosím tě, furt na, u tebe. Jo, takhle, dobrý, já už jsem se lekl, že už jsi v tom futuristik. Ježiš, ne. Tak, skákej, tak, dobrý. 45 teďko stage, tudy, ano, nahoru. Už má přes ten kaktus máš jít, nebo co to kurňa? Vysvět mi ta moje noha musela tam vejít, bože, mluvá se tam nevejde. By the way, Maki, máme i free skip stage, jo, kdybys náhodou chtěla. Myslím si, že ten free skip stage si použijeme za chvilku. Ne. Dobrý, skákej na to červený, tak jsem dál, 47. Moje noha se tam nemohla jenom vejít, nebo trefit, nebo jak to mám nazvat. Nevešla se mi tam noha a tak jsem to nemohla dát. Ježišmarja, ty kaktusy jsou blbý. Jo no, ty kaktusy jsou fakt totálně na pěst, prostě jak se vám tam ta noha nevejde, tak já už fakt jako nevím, co s tím mám jako dál dělat, bože. O můj bože, já se nemůžu trefit na ten mrňavej blok. Jako fakt, mě dělá větší problém teda spíš ten kaktus vždycky. Pane, tak jsem dal. 48. stage, díky. Jo, jsem tam. Dobrý, 49. Tady už ty kaktusy jsou jaký celkem asi v celé. Počkej, tam se nesmíš dotknout zase pouště nějaký, nebo co to. Kde seš teďko? Ty jsi maky použila ty free skipy, co? Já o ničem nevím, co ty mluvíš. Jo, najednou, protože Maki mi teďko říkala, já to nemůžu dát, ale najednou je tady upřímo u mě. Jak mi to jako chceš vysvětlit, co? Že ten poslední level, tak to skákání jsem dala.
Tak aspoň něco, veď. Tak či jak jsme konečně aspoň v té futuristický stage. Nejsme. Ty tam nejseš? Ne. Jak to, že ne? Už já myslím, že jsi právě říkala, že jsi v tom posledním, tak co? No, no a logicky, tak to musíš ještě dát, ne? Ty kaktusy s tím divným tím čím, nevím, co to bylo. Dobře, no. A už to nehraju. Maki. Ne. No dobře, tak budeme na Maki hodný, udělali jsme dneska 50 stageů, příště čeká dalších těch 250, nebo kolik tady je, že? Já si myslím, že do té doby umřu. Co? Doufám, že vám vrejku líbilo, pokud jo, ty like, bylo to asi trošičku jako docela kratší, ne, že ne? A uvidíme se, když tak někdy příště u nějaký zase jiný věci, jestli bude mít něco ještě dlouhýho, nebo já nevím, no, těžko říct. Uvidíme se příště zatím, čus. Čus.